Zatímco ve školách pořádají před Velikonoci tvořivé dílny, výstavy a jarmarky, v Domě sociálních služeb Lukáš je to už déle jak 10 let velikonoční jízda. Místní vědí, že ačkoliv název je inspirován sedláckými jízdami na koních okolo Osední a pochází ze severního pohraničí, zde skrývá tematickou tvůrčí dílnu. Zájem o ní je každoročně obrovský. Ještě než začínáme, než vůbec vytvoříme pozvánku, tak už se nás lidi tážou, volají nebo píšou mailama, jestli zase bude velikonoční jízda. My už ji musíme udělat už jenom proto, aby jsme nesklamali. Vyráběla se velikonoční ozdoba, ochutnával mazanec a rozebírali tradiční i novodobé velikonoční zvyky. První neděle po Velikonocích se nazývá provodní neděle, tedy provoda. A Velikonoce se původně slavily 8 dní od vchodu Božího velikonočního, což je velikonoční neděle, právě do následující té provodní neděle. Proto tam je to hody do provody jako do té další neděle. To je ten 8 dní, když dneska se to slaví už jenom 3 dny. No. To bylo do roku 1094, kdy to synoda v Kostnice zkrátila jenom na 3 dny. Duchovní stránku nelze při této příležitosti pominout. Velikonoce jsou pro křesťany největšími svátky roku. Připomínají si tak Ježíšovu absolutní oběť. A na tom kříži jeho příběh nekončí, ale pokračuje tím zářivým krásným zmrtvýchvstáním, který je vlastně oslavou života, oslavou nějakého vzácného božího daru, který jsme dostali a který Pán Bůh chce obnovovat. A tak všem přeju, aby letošní Velikonoce byly chvílí, kdy se v nás znovu probudí naděje. Tu si zaslouží o Velikonocích všichni, nejen účastníci jízdy, kteří se v jejím cíli rozešli s hotovou velikonoční ozdobou a vzájemným přáním krásných svátků. Bude ještě